Ahoj, vítám tady herce Richarda Jaroslava Millera. Dobrý den. Proč jste si vybral jako profesi zrovna herectví? Tak nějak jsem si říkal, co bych mohl dál dělat. A bavilo mě na základce hrát divadlo, tak všechno jsem to nějak organizoval a když jsem něco hrál, tak se lidi smáli. Tak jsem si řekl, že to zkusím. Ještě ze třeťáku na Gimplu jsem se přihlásil na Damu a rovnou mě tam vzali. No a nějak jsem vystudoval, začal jsem hrát v divadlech, ve filmech a tak jsem u toho. Jak dlouhé bylo vaše natáčení filmu Čertoviny? Já jsem točil 15 dní a celkem se pohádka natáčela nějaký měsíc, myslím, nebo 35 dní. Takže takhle nějak, no. Ale točí se v podstatě nepřetržitě 6 dní v týdnu, někdy i třeba 13 dní v kuse, že ten volný den je třeba jeden, maximálně dva, když se někam přejíždí nebo tak, ale jako jsou docela intenzivní směny, 12-hodinový. Jaký jste měl z celého natáčení pocit? No pro mě to byla taková první velká role, takže jsem měl pocit takový velký zodpovědnosti, ale současně mě to strašně bavilo. Jo? Já to mám tak, že každý ten den na sobě pozoruju, že se hrozně učím a baví mě koukat i na vyspělejší herce, na ty takový starý bardy, takže mě tohle na tom hrozně baví. No? Tak nějak se zlepšovat a zkoumat sám sebe a vytřískat ze sebe co nejvíc. Mm-hmm. Ještě se zeptám... Já se moc omlouvám. Jaký máte největší zážitek z natáčení Čertovin? Asi to, když se v jednom záběru muselo natočit to, jak jdu soutěskou a jak přímo na mě padá kámen. Takže já jsem šel vlastně přímo pod tou skálou, odkud ten kámen padal. Byl záběr na mě. A pak někdo řekl, teď... A já jsem utekl ze záběru a bylo to tak, že ten záběr zmizel ze mě nahoru, že se švenklo a já jsem věděl, že už nejsem v záběru a mohl jsem utéct, ale současně jsem věděl, že tam už padá ten kámen, který kdybych neutekl, tak spadne na mě. Jo. Ještě bylo tak jako poslední natáčecí den před bouřkou, spěchalo se, takže to bylo jako velký soustředění. A... Takže to bylo pro mě docela silný. Jaká byla spolupráce s kolegy? Mě úplně udivil ten skvělý štáb těch lidí. My jsme tam měli jako super atmosféru, současně i třeba bedňáci, lidi od kamery jsou už dlouhodobě ověřený s Deňkem Troškou, který už točí spoustu let, takže si ty lidi hodně vybírá a myslím, že vybírá velmi dobře, byla sranda, super atmosféra. Držím vám palce a přeji vám hodně úspěchů do dalších let a při natáčení. Jo, moc děkuju vám taky a děkuju za rozhovor.